Město Litoměřice spustilo dotazníkové šetření s cílem zjistit, jak jsou obyvatelé města a jeho nejbližšího okolí, případně zde pracující či studující lidé, spokojeni s úrovní komunikace města směrem k veřejnosti. Informace šíří město Litoměřice prostřednictvím několika komunikačních kanálů, jako jsou webové stránky, tiskové zprávy, televizní reportáže, radniční zpravodaj, televizní obrazovky umístěné již na 4 frekventovaných místech ve městě, v neposlední řadě pak neustále se rozvíjející sociální sítě města, jako facebookové stránky město Litoměřice, Litoměřice srdcem a zdravé město Litoměřice a také Instagram Litoměřice Town. Systematicky rozvíjíme i mobilní rozhlas, který má v tuto chvíli již 4 000 uživatelů, což pro město Litoměřice je poměrně úspěch a jeho prostřednictvím rozesíláme nejen krizové informace, ale zároveň i SMS zprávy na mobily uživatelů, kde informujeme o tom, že bude někde nějaká uzavírka a s tím spojený zákaz parkování třeba právě v důsledku čištění ulic. Prostřednictvím mobilního rozhlasu pořádáme i ankety, takže jeho využití je poměrně velké a bezplatné, tak doporučovala i lidem, kteří ho ještě nemají, aby si ho zaregistrovali. Z dotazníku například vyplyne, které komunikační kanály využívá konkrétní demografická skupina a řada dalších faktorů. Sběr informací probíhá prostřednictvím online dotazníku na internetové adrese, kterou vidíte na obrazovce, případně ji najdete u reportáže na internetu. Dotazník bude uzavřen 15. listopadu. Seniorům, kteří se chtějí zapojit a nemají možnost připojit se online, s vyplněním dotazníkům úřad pomůže. Stačí kontaktovat infocentrum. Chtěli jsme zjistit na vzorku zhruba 1000 obyvatel, zda jsou lidé spokojeni se způsobem komunikace města s veřejností. To znamená, dostávají zprávy včas, dostávají je v dostatečné množství, zajímají vůbec lidi ty zprávy, které my jim poskytujeme, případně přáli by si nějaké jiné. Pak nás v této souvislosti bude zajímat i to jednotlivé rozložení věkové struktury. Jsou lidé na sociálních sítích, sledují mobilní rozhlas, případně jaké kanály sledují. Analýza komunikace města Litoměřice prostřednictvím dotazníkového šetření je realizována v rámci projektu Lokal Litoměřice odpovědně, kvalitně, atraktivně, lidsky, který finančně podpořila Evropská unie z Evropského sociálního fondu v operačním programu Zaměstnanost. Jeho součástí bude i portál občana.